Pátek. Jo, pátek. Víš, co je na pátku nejhorší? Když si uvědomíš, že je teprve čtvrtek. Stalo se mi to zrovna včera. Jak to tento týden šlo? 2 piva, prosím. Jak to šlo? No, šlo by to, kdybych nemusela půl pracovní doby řešit exekuce lidí z provozu. Je to zlé? Ještě vodku, prosím. 1/3. Co 1/3? Každý 3. člověk z naší výroby má exekuci. Takže místo náborů a školení si píšu s exekutory a v kuřárně dávám dohromady rozbité životy. Už to nedávám. Jak se to stalo? Znáš lidi. Někteří to při náboru neřekli. Někteří to nevěděli a další se dostali do problémů nedávno. Jo, znám. Jaký je plán? Můj nebo jejich? Nemám páru. Chybí jim finanční gramotnost. Fakt? Ta se přeci dá rozvíjet. Trochu pozdě, ne? No, tyhle dluhy už budou muset splatit. Ale když nezmění návyky, udělají si dluhy nové. To jim mám vykládat, že nemají utrácet za blbosti. Hele, kolega mi říkal, že jelikož musí splácet dluhy, bude bojkotovat výrobce, kteří prodávají to, co si on dovolit nemůže. 1 čipsy, prosím. Hele, my to řešíme taky, i když víceméně preventivně. Přemýšlel jsem, jak kolegům pomoct s řízením vlastních peněz, ale nenudit je přednáškou a nedělat z nich hlupáky. No a? Nedávno jsem narazil na online hru, která řízení rodinných financí simuluje. Mám s nimi hrát hry? Jmenuje se to Svět podle vás. Simuluje finanční řízení rodiny od začátku kariéry až do penze. Na hry fakt nemáme čas. To není všechno. Lidi si díky ní uvědomili, co všechno je třeba mít pod kontrolou pro zdravý finanční život. Měli jsme pak pár diskuzí i soukromých rozhovorů, kde se ukázalo, že s finančními problémy, i když ne tak vážnými, se potýká víc než polovina z nich. Ti autoři hry nám našli šikovného lektora, aby s lidmi prošel zásady zdravého řízení rodinných financí. Pak nám zajistili finančního poradce, který jim doporučil některé produkty spoření. Všechno to ale začalo u té hry. Tam jsme si všichni uvědomili, co všechno musí rodina v oblasti peněz vědomě řídit. Jak se to hraje? Vybereš si rodinu a řídíš její finanční život. Systém ti náhodně generuje podmínky a vytváří nečekané události. Ty na ně musíš reagovat. Spořit, investovat, starat se o dostatečný příjem, rodit děti. A zároveň zajistit spokojenost rodiny. Hru jsme měli moderovanou, takže s ovládáním nebyl problém. Jde to opravdu do hloubky. Hru není možné dokončit, aniž by si člověk uvědomil všechny oblasti svého finančního života a jak ho jednotlivá rozhodnutí ovlivní. Už vidím, jak končím tu hru slavným osobním bankrotem. Některým zaměstnancům lektor pomohl sestavit jejich rodinný rozpočet. Exekuci se všichni zatím vyhnuli. Nicméně i na tu eventualitu hra myslí. Pokud vím, tak ti autoři, Vzdělávací společnost pro finanční gramotnost se to jmenuje, nabízí i poradenství a právní servis, když už někdo do exekucí padl. Tak na co? Na co? Na klid v práci. A že zhrál tu hru, tak dneska je to na tebe. Žijme dlouho a ne draze.